Ahoj lidičky, vítám vás u dalšího videa, mám tady další recenzi na Nerf Blaster a tentokrát je to Sidestrike ze Zombie Strike série. Recenze bude mít v celku standardní průběh, nejdřív si řekneme něco o tom blasteru, jak ten blaster funguje, pak si z ní zastřelíme, na závěr budeme zhodnocení. Sidestrike se v obchodech běžně prodává kolem 400 až 600 korun. V balení je samostatný blaster, pouzdro, do kterého ten blaster vlastně takhle patří, a 6 zelených eličipek. Samozřejmě instrukce a nějaký papírky, nějaký povídání. Co se týče těla toho blastru, jedná se o opravdu velmi jednoduchou pistoli. Je to v podstatě uvnitř stejný blaster, jako je Firestrike anebo Pink Crash z Rebelly série. Pouze to má trošku upravené tělo, takže to jinak vypadá, ale vnitřnosti jsou stejné, jako jsou v těchto dvou blasterech. Sidestrike má na vrchní straně mušku, tady vepředu má jednu, vzadu má dvě. Je to jedna z mála mušek, která se dá použít na skutečné míření, takže tohle jsou jedny z mála opravdu velmi dobře použitelných mušek nebo mířidel na zaměřování, když chcete střílet. Ty mušky jsou umístěny tady na tom velkým zeleným kusu plastu, ten zelený kus plastu se pohybuje a je to v podstatě závěr, kterým se ten blaster i nabíjí. Sidestrike nemá oproti těmto dvou blasterům na vrchní straně taktickou lištu, a to z toho důvodu, že vlastně na vrchní straně se ten blaster drží, když jej nabíjíte. Tím pádem, tak kdyby tam byla taktická lišta a dalo se na to nějaké příslušenství, tak vám samozřejmě bude zavazet a nebude to tak praktický. Nicméně, co jsem velice rád, tak na spodní straně je taktická lišta, to je věc, kterou jsem zmiňoval několikrát u Firestrikeu, proč dole není taktická lišta tady u tohohle blasteru, když by se tam bez problému dala dát, u tohohle blasteru je, což je paráda. Tu lištu můžete použít na několik věcí, pokud máte třeba nějaké světlo, nějakou svítilnu, tak bez problému se dá použít vlastně na předělání svítilny a můžete ten blaster používat vlastně na svícení, což je super. Pokud byste tam svítilnu nechtěli, nebo si tam chtěli dát nějaký jiný příslušenství, můžete dát třeba držák na šipky a udrží vám to několik dalších šipek, záleží podle držáku, který máte. V přední části toho blástru je hlaveň a pod ní jsou dva otvory, do kterých můžete umístit šipky. Je to takové v podstatě uložiště na dvě další šipky. V zadní části toho blástru nic není, ta část je naprosto holá, nic tam není, ani žádný oko pro přichycení, stejně tak dole na pažbě bohužel taky není žádný oko na přichycení. Uvítal bych něco takového, jak je třeba Upin Kraš oko na karabinu, neměl by to být problém pro výrobce udělat, nicméně bohužel tam není. Co se týče samotné rukojetí, tohle je podle mého názoru jedna z nejlepších rukojetí, kterou jsem viděl u Nerf Blasterů. Ta rukojeť je naprosto perfektní, pro člověka s malou rukou bude naprosto pohodlná a člověk nebude mít s držením tohoto blasteru problém. Stejně tak člověk s obrovskou rukou, jako jsem já, bez problému ten blaster může držet v ruce. Velice pohodlná, tvarově perfektně udělaná. Co se týče samotné spouště, ta spoušť nemá žádný zámek, takže bez problému můžete mačkat spoušť, ať už je blaster nabitý nebo vybitý. Samotný spoušťový mechanismus je také velmi dobře udělaný. Ta spoušť se při plném zmáčknutí posune zhruba o centimetr. V případě, že blaster nabijete, ta spoušť se neposune vůbec. Jakmile posunete tu spoušť zhruba o půl centimetru, ten blaster vystřelí. Velmi dobře provedený spoušťový mechanismus a takový bych chtěl vidět na více blasterech. Co se týče příslušenství k tomuhle blasteru, tak ten blaster, jak jsem říkal, dodávaný s tímto pouzdrem. To pouzdro je velmi dobře udělané, ten blaster se do toho pouzdra zasouvá velice jednoduše, můžete ho zasunout vlastně z této strany, což je pro praváky, anebo z této strany, což je v podstatě pro leváky. Ten blaster uvnitř pouzdra drží pomocí gravitace, není tam žádná západka nebo nějaká páčka, která by to vlastně zaklíkla dovnitř, takže bohužel, když samozřejmě pouzdro otočíte vzhůru nohama, tak blaster vám samovolně vypadne. Tím pádem, když budete dělat nějaké akrobatické kusy, kotrmelce a podobně, tak s velkou pravděpodobností ten blaster z toho pouzdra vypadne. Nicméně, pokud se budete běžně pohybovat normálně, chůzí nebo lehkým během, ten blaster by neměl z toho pouzdra vypadnout. Jak vidíte, tak pouzdro je vybaveno i držáky na šipky. Na každé straně jsou vlastně dvě šipky, takže celkem můžete sebou nosit o 4 šipky víc, jenom na tomhle pouzdře. Což je celkem šikovný, je to celkem po ruce, obzvlášť když ten blaster máte u toho, po případě máte to na pásku, což je další věc, kterou bych chtěl zmínit, je vlastně tady vzadu ten klip, kde to pouzdro si můžete dát buď za kalhoty, za pásek nebo za něco, jelikož tady dole se to dá oddělat, takže to můžete navlíct téměř na jakýkoliv textil, po případě třeba přichytit na nějakou vestu nebo na nějaký taktický popruh. A můžete také skrz to provlíct třeba pásek, takže to bude držet velmi pevně a rozhodně vám to nespadne. Ten samotný klip je velmi pevný, takže se nebojím, že by se urval, ten plast vypadá velmi solidně, má takovej velmi dobrý, tuhej prostě ráz. A myslím si, že tohle je celkem slušně udělaný pouzdro. Co se týče samotného používání toho blástru, velice jednoduché a intuitivní, jedná se o velmi jednoduchý mechanismus. Proto, abyste vystřelili, tak stačí dát čipku do hlavně, až v podstatě takhle zamáčknout. Tady ten závěr posunout úplně dozadu, on se sám posune dopředu, je tam pružinka, která to sama posune dopředu a stačí zmáčknout spoušť a ten blástr vystřelí. Tak to byly nějaké informace k tomuhle blástru a nyní si z něj budeme zastřílet. Tak teď budeme provádět střelbu na novém místě, jak vidíte, tohle jste ještě neviděli ve videu. Ta ulička má na délku zhruba nějakých 7,5 až 8 metrů, takže budeme střílet tam na tu stěnu. Je to pěkně bílý, takže ty modré šipky by na to měly být pěkně vidět. Jako první střelbu budeme dělat střelbu s obyčejnýma elite šipkama. Nyní je druhá střelba a budeme používat dartak šipky. A máme tu další střelbu a tentokrát budeme používat kuždart šipky. Tak to byla střelba z toho blástru a nyní mé závěrečné zhodnocení. Abych to shrnul co nejjednodušeji a nejrychleji. Doporučuji tento blástr? Rozhodně ano. Ten blástr je velmi dobře udělaný, vypadá pěkně, střílí výborně, vcelku přesný, velmi silný, hlavně se velmi pohodlně drží, ovládání toho blástru je velice jednoduché, velice intuitivní. Takže co se týče této samotné pistole, tak v podstatě ji nemám co vytknout. Ta pistole je téměř ideální, až teda samozřejmě na to, že není nabarvená z obou dvou stran, což si myslím, že by mělo být, ale to je druhý story. Jinak té pistoli prostě nemám téměř co vytknout. Ta prostě je velmi dobrá. Co se týče toho samotného pouzdra, tak byl jsem za začátku hodně skeptický. Až jsem to pouzdro měl v ruce, až jsem si s ním něco zahrál, až jsem vlastně ošál si ten materiál a viděl jsem, jak ve skutečnosti funguje. Až poté jsem usoudil, že se jedná o opravdu velmi dobré příslušenství. Ano, je dražší. Stojí zhruba kolem 150 korun, plus minus, záleží, kde to samozřejmě koupíte a za kolik koupíte celý set. Nicméně příslušenství nebývá zrovna levná záležitost, podívejte se třeba na Modulus sérii, kde v podstatě každé příslušenství stojí kolem 150 až 200 korun. Ty příslušenství nebývají prostě levný. Na druhou stranu je to velice funkční kus příslušenství, je velmi dobrý a funguje tak, jak by měl, prostě drží bláster na místě. Výhoda, že se dá ten bláster samozřejmě strčit z obou dvou stran. A další věc, pokud máte třeba Firestrike a nechtěli byste používat Sidestrike, tenhle bláster dovnitř funguje taky. Můžete ho tam dát z obou dvou stran. Nevím, jestli je to jenom můj kousek, nebo tohle to dělá u všech blástrů. Nicméně pokud tam ten bláster strčím poměrně silně, on tam jak kdyby tak trošku cvakne a ten bláster tam drží a nevypadne. Což je zajímavé, že vlastně bláster, pro který to pouzdro není určený, tam drží líp, než ten bláster, pro který to pouzdro určený je. Nevím, jestli je to jenom můj kousek, protože nevšiml jsem si, co by se tam zasekávalo, co by to vlastně drželo na tom místě. Nicméně funguje to, ten blaster tam drží a nevypadává, což je parádní, takže ten blaster samozřejmě, nebo to pouzdro můžete používat i třeba s Firestrikem. Takže můj závěr, velmi dobrý blaster, rozhodně doporučuji. Pokud jste ochotni dát za něj trošku víc peněz, kvůli tomu pouzdru samozřejmě, směle do toho. Nemám absolutně důvod tenhle blaster nedoporučit. No a pro recenzi tohohle blastru je to všechno. Pokud byste chtěli vidět nějaký starší videa, recenze třeba na tyto blastry, a všechny tyto blastry jsou na starším kanálu Richard III. Odkaz na ten kanál je dole v popisku pod videem. Pokud byste chtěli vidět i další videa, jako je třeba recenze na Modulus, po případě Nerf kolekce 3, všechna tyto videa už budou vycházet na tomto novém kanále Spektrum, takže nezapomeňte dole tlačítko odběr, tak na něj můžete kliknout, pokud jste to ještě neudělali. Také můžete vyjádřit, zda se vám video líbilo nebo nelíbilo. V případě, že vaše dojmy z tohoto videa jsou trochu více komplikované, máte dole komentáře, takže samozřejmě můžete využít. Po případě, kdybyste měli nějaký dotaz nebo připomínku, tak neváhejte a pište. Můžete napsat i na facebookové stránky, odkaz opět dole pod videem v popisku, takže můžete jít i tam. Jinak pro tohle video je to vše, mějte se fajn, uvidíme se u příštího videa a ahoj!